Lidi, máme malinko problém. Pošuk mi utekl. Takže jo, je to dost velký problém, já to vím. A proto tady mám baterku a jdem se kouknout. Nejlepší je asi do sklepa jít, protože, no, tak tam se mít nechce. Tam se mi fakt jít nechce. Dobře. Proč mi blikala baterka? Pošuku. Vidíte ho? Vidíte ho? Pošuku. Já to nedělám schválně. Já tu baterku držím normálně. Já nevím, co se děje. Jestli mě ta baterka, kámo, zhasne. No a teďko jak ho odvedu. Jak ho odvedu. Pošuku. Pošuku. Pojď. Kamu, jak ho odvedu? Já nevím. Mě tady teďko problikne baterka. Sviť. Do hajzlu. Já se bojím jako něco. Nechám ho tady? Kamo. Já ti na to jebu. Čum na něj jak je. Proč mi zase bliká ta baterka? Proč? Proč? Proč, kámo? Proč mi musí pořád blikat ta baterka? Ne. Ne. Kamo, jdi do prdele. Dobrý, tak já jdu.